Vlachovce každou sobotu, vládne parta frajerů. Sotva zavadíš jen o botu, můžeš přijít k maléru, carára. Sardele tam nosejo finu, rovnou podle kastrolu. Šenkýř musí každou hodinu volat patrolu. Kučera! Kolikrát jsem ti říkal, aby si sem nelez? Já jsem Kubík. Nehodí! Zala mě včera moje kos před sobotním večerem. Mám tě, můj miláčku, právě dost. Chodím s jiným frajerem, carára. Řekl jsem jí falešná čekanko, zítra poznáš, co je rek. Šel jsem na vlachovku, kliďánko, dělat pořádek. Co tam po mně šli, rychle oknem odešli.